Svět kolem nás se neustále vyvíjí a technologie, které byly dříve spíše sci-fi, jsou dnes realitou. Pojďme pomoci nové generaci, aby s takovým světem dokázala držet krok. Ty aplikaci vy si zadáte, co chcete pěstovat. Já jsem Martin Tošer a pracuji jako vývojář softwaru tohoto autonomního zemědělského robota. Ovládání robota je intuitivní, nicméně je zapotřebí mít aspoň základní digitální kompetence. Dnešní moderní pracovní svět vyžaduje, abychom digitální dovednosti učili mladé lidi nejen během odborné výuky, ale aby se propsali do celého jejich studia. Takže vy si vlastně vyberete tu plodinu a ta webová aplikace už by měla potom sama rozvrhnout to pole, kde vlastně co bude, kde je to jako nejvýhodnější. Ani zemědělství se nevyhne digitalizaci. Zkrátka, digi je všude. Inspiraci ke změně hledejte na webu digitalizace.rvp.cz/sov.